Krásný den, vítám vás u čtvrtého dílu základu aerobiku. Naším dnešním prvkem bude V-step. V-step se dělá na čtyři doby a kopíruje tvar písmene V. Takže jdeme pravou nohou dopředu, levou dopředu, pravou zpátky na místo a levou zpátky na místo. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. To stejné se samozřejmě dělá i od levé nohy, takže můžeme jít úplně přirozeně proti, jakkoliv, nebo si je klidně můžeme dát do pasu. V-step má ještě svoji obrácenou podobu, kdy se jde dozadu, ale úplně stejný principem. Začínáme zase pravou nohou, levá, zpátky na místo. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. To stejné samozřejmě od levé. Raz, dva, tři, čtyři. Měli bychom na konci vždycky zůstat zpátky na místě, kde jsme začínali, neměli bychom se nikam posouvat. Děkujeme vám, že sledujete náš seriál. Pokud nechcete, aby vám uniklo nějaké další video, tak klikněte dole pod videem na tlačítko odebírat a uvidíme se zase příště.